Jestli se mi líbí v tom hotelu, no určitě, nevím. Tenhle prostor taky je příjemný, že jsem se rád, že to je v tomto menším sále, že to není v tom slavnostním, že vidět, že to v něk je skromný, tak doufám, že to taky zůstane. Jsme by točit tady nějaký talk show? Tady by šlo, tady je to možná až na talk show veliký. No uvidíme. Já myslím, že nějaká talk show by to měla nastat. Doufám, že to nebude jenom bez to show.